teď děláš? Ale točím tamhle nějaká šikovná řidička. Ne, kam jdeš? Ale tady, ty chlapci jsou taky docela užní, ty. Docela jo, no. Zarputile pracují, zarputile. No počkej, ona je zarputila, koukej. Koukám. Ať si to visí z těch dveří. Tam má skýplý kabát normální. No. No a teď bych to fouknul tam dopředu klidně, no. Proč to tam nedá? Já chci asi pak vyjet hele čumákem napřed, ona se posouvání má evidentně trošku. No je to, tyjo. A teď tam zapluj. Ne? No. No. No ale je tam, hele. Korekce poslední. Amputace zrcátek, pěkně. No, tak teď jí chci vidět, to holku teda. A je to srovná ještě, že jo? Nezdá se, hele. No, tak tam tudy pak ne, ale. To nepřeparkne. Slečná si pospíchá. Ještě se záp. Co tam dělá? Má toho nějak hodně, hele. No, ještě mu dej, jo. No, holka nějaká ve stresu.